Já jsem to v takým, víš, v takým budu, že prostě nasraný na svět. Prostě jsme dělali viny, no, kradli jsme benzín a tak. Co se znamená v srdci kriminál? No, že navždy budu prostě navždy budu dělat věci, které nedělají normální lidi. Jako byli, že jste byli v novinách, jo? Policejní den. Čus, vítám vás u nového videa, je tady druhý díl rubriky Rebars a je tady Sono Strejda Riko. Čau. Ahoj, Braško. A dneska si rozebereme jeho track Furt i s klipem. Jasné. Takže pustíme to a vysvětlíme, co s tím myslel. Co taky ticho vě, panci. Pust to ne. Můžu doma je nadávat a tak, ne? Jasný, pojď. Ale tohle, no hned na začátku, no. Jak jsi tam měl ty záběry, uh-huh. Tak to jste jako, to jsou nějaký kámoši nebo... To jsou malí kluci z mojeho malé bloku, kde jsem vyrostl jako malý. Jasný, takže... To jsem točil normálně z moje ulice, to p***o, oni tam běhají od rána do večera, víš co, takže když tam půjdeš teď, tak si to můžeš teď natočit s nima. Znám je normálně od malička. Okej. Prodávat gramy. Prodávat gramy, hrada automaty. Hele, a co jsem se chtěl na začátku zeptat, jak moc jako je to real, prodávat gramy a hrát automaty? Já nevím, kde se jich. Ove, furt není čas, furt jsem a tam, kdy toho bude konec. Furt zvoní telefon, furt za volantem jak lakomec. Furt hulím skero, balím jointy, oči jak Japonec. Furt není benzín, jezdí posto, volní jako kokot. Furt musím tankovat, chápu. To znamená jakoby, že není benzín a jezdíš posto do ní té ulice tady v Ostravě, že jo? Pro lidi, co nejsou z Ostravy. No, byla doba, kdy jsme furt řídili bez řidiča, koupit. Nebyl benzín, do toho píčky. A tak to bude 17, ne? 18 ještě, okej. Ale mám zákaz, víš, všichni píče tady máme zákaz. Já. Bylo to období, kdy píčko jsme dělali píčky, no. Měli jsme auto, bez benzínu jsme jezdili jako píčky, no. Však můžeš jezdit bez benzínu, ale... Píčko, to je složité. Nebo jakože jsem měl málo toho benzínu? Čo, nevím, jak ti to mám vysvětlit, víš? To se musí žít do té situace, víš? Okej. Okay. Vlastně jsme dělali p***viny, no, kradli jsme benzín a tak, bude. Ale tak. Jsem potřeba slyšet. Okej. Okej. Půl asi mám silný motor, furt musím parkovat bratu, tohle místo mi povol. Furt mi volají fetky, love, donesu až pod nos. Hej, Hariko. Kde jste vzali tenhle záběr? To byl nějaký random jako týpek, nebo znáte se? No, to byl můj táter, co mě tetuje. Tvůj táter, jo? Ano. Okay. Zdravím kouzelníka, to bude nám tady. Zdravíme tě. Taky díle nějak, proč si kamo konečně neudělaj řidičák. Stejně ty papíry koupím za papíry, tak sorry má pič, já stejně všichni. Anyway, co to znamená, papíry koupím za papíry? Já to jako asi vím, ale pro lidi. No, že řidičák koupím za love. Stejně ty papíry koupím za papíry. Že mi závidíš, hej. Brzo budete zdat jméno mé a věř mi, že to bude renomé. Furt musím dělat. A tímhle to je asi jasný, že jo, co ti myslíš. Ale hej, by the way, tohle je třeba part, který se mi na tom jakože, to se úplně mi vžilo do hlavy, to víš, jak jsem to poslouchal. Tak my jsme to měli tak, že kámoš mi pustil ten track a já říkám, to je skurvě dobrý, vole. A pak jsem právě víc začal poslouchat jakože další. To je prostě ta část, kterou si zapamatuješ v hlavě. Jo, úplně. A toto mi pak zůstalo v hlavě. Jo. Dělat obchod s démonem. Jednou má práce bude vědomé. Furt budu dělat money. To, co udělám sám, by neudělali sami. A jednou místo drog budu dávat autogramy. Zatím srdci kriminál, tohle vážně není funny. Furt budu dělat... S tím kriminálem, co to znamená v srdci kriminál? No, že navždy budu prostě navždy budu dělat věci, které nedělají normální lidi. A hned jak jsem to tam zastavil, tak ty vole se zablokovali silnice, nebo co se tam kruhu udělali? Normálně super nejde, prostě jsme tam zablokovali p***o silnici a vystoupili jsme a začali jsme točit. Okay. Naše město, naše pravidla. Takže to je v Ostravě? Jo, v Porubě. Toto jsem si vracel několikrát, říkal, proč zablokovali to nebo ne? Nebo víš, furt budu dělat money, to co udělám sám, by neudělali sami. A jednou místo drog budu dávat autogramy. Zatím v srdci kriminál, tohle vážně není funny.
Byli Mercedes projíždí ulice a vybírá peníze a nikdo beefy nechce a trubo mě nezajímáš. Nikdo beefy nechce? Je. No jako chápu, že nikdo nechce beefy, ale proč? Protože ví, co by je čekalo asi, ne? A rapeři řeší beefy more na Instagramu, more disujou se a tak, já bych to tak neřešil, víš. Okay. Tak nebude mít beef spolu. Jednou ty jména budou v novinách? Jak je to myšlený? To, že píčo naše jména jednou budou v novinách. A to, víš, to může být myšlený jakože tak, že... Ne, jakože rapou je. No to myslím právě. Ale tak. Prostě tou ulicí, tím zločinem třeba, no, když to mám říct, tak už to tam bylo několikrát, co myslím určitě. Jako byli, že jste byli v novinách, jo? Policejní den. Několikrát jsem to jasný, jo. Přidáme kasy na Admiral Pervy, tím vážíme hotel Imperial. Zvýšená cena je kvalita, váhu má voku a nežadný digitál. Jebu na anonym, když není Mergel, tak Audi na miluju kriminál. Vždycky byl jiný a měl svoji hlavu a v davu jsem úplně vynikal. Jsme Israel na ulici, tak jsou na dvě rány. A pořád stojíme, kde nemáme, není s náma rady. More jsme kriminální, při ty problémy máme rádi. Ostrava je naše město, neexistuje. Hodně tam mluvíš o problémech, o kriminálu a tak dále. Uhum. To máte jako od malička, nebo co tě třeba k tomu vedlo? Ne, že od malička, ale prostě já jsem to psal a nahrával zrovna v tom období, kdy jsem byl sám, mama seděla, tata už je několik roků mrtvý, tam mi bylo 16 roku. A psal jsem to v takým moodu, že prostě nasraný na svět. Zkus se do toho vžít, víš co, že ti 16, nemáš mamu, tatu, máš doma more sestru, ona má tež dceru toto. Blbosti a musíte zaplatit nájem, jídlo, toto je normální jako věci, víš co, prostě, ale ty v tom věku, to je pro tebe úplně něco nového, ne? Nebylo to dobré období, proto aj ten track je o tom, že navždy v srdci kriminál. Takže vlastně v 16 jsi se začal starat jako o rodinu? O sebe a celkově o to, že jsem začal jakoby nějak žít, no asi. Začal jsem vnímat ten život jinak. A v tu dobu jsi začal i rapovat, nebo už jsi dělal předtím věci? Já se hudbě věnuju a nevím, asi začal. 4 roky, když si to tak vezmu, ale pro mě jsem začal rapovat, až jsem vydal ten klip. Okay. Protože to furt bylo, že rapování, to nebylo rapování, víš, to jsem byl ve studiu, něco jsem napsal, nahrál. Ale teď už můžu říct, že jakože jo, rapuju, no, víš co. Brzo budete znát jméno mé a věř mi, že to bude renomé. Furt musím dělat obchod s démonem, jednou má práce bude venomé. Furt budu dělat money, to co udělám sám by neudělali sami. A jednou mi a to co udělám sám by neudělali sami, znamená, že prostě zvládneš víc lidí nebo víc věcí než prostě člověk. Že v tom věku co udělám já, nebo co jsem udělal by jen tak normální prostě kluci v mojím věku asi neudělali. Jakože aj v tom rapu, no, si myslím, aj v životě, ve všem prostě. Jak to myslíš v rapu? No, že neslyšel jsem ještě 17 letého kluka tak rapovat. V tu dobu mi bylo ještě 16, jak jsem to nahrával. No, takže... Jo, je to extrémně dospělý. No a tam přímo říkám, že to, co udělám sám, by neudělali sami. No, jasně. Víš, dneska už tak o hodně jednodušší udělat jako rap track, takže rapují kluci, kterým je 16, 17. Ale to jsou tracky o tom, že flex, swag, no, jasně, toto. No jasně, no právě, proto právě říkám, že tohle je dospělý. Jo, no. Já tím, to je tím životem, víš? A pojď, chod. Není funny, furt budu dělat trap, furt budu dělat money. To co udělám sám, by neudělali sami. A jednou místo drog budu dávat. A tohle vzniklo, vole. To vzniklo tak, že jsme se projížděli po stodolní, já jsem měl v ruce kameru zrovna a Zdenek mi myslím říkal, ne? Toč to! Tak já jsem to tam točil, nějaký typek tam byl s tou panou. Jo, počkej, takže to nebyl nikdo z vás? Ne, to jsme natočili jen tak úplně spíše. Bo to myslím bylo, jak už se otevřelo stodolní, ne? Po té koroně a tak, ne, píče, no? Tam lidi úplně bláznili, ne? No ty píče, to si nám do klipu, ne? A nekontaktoval tě ten týpek? Já vůbec nevím, kdo to je. No jasný, ale jsi tě nekontaktoval potom, víš? Podle mě v Ostravě to víš, že jsi z Ostravě kluso. Jestli to vidíš, tak pič, cipni. To je... Je můj chábor v tom vozíku a to jsem já. To si ty zatím. A jak tohle vzniklo, nebo proč jste to vůbec udělali? Pičo, jakože já ani nevím, víš? Prostě koupili jsme masku Justina Bieber a udělali jsme si pičo z toho, ne? No jasný. Ale když se na to podívám tak to vypadá jakoby, že ho unáším, ne? Nebo něco. No to jsem si myslel právě, to jsem si myslel, jako jest. Ale vůbec to tak nebylo myslel. Takže prostě jenom pičo, že vás napadlo. Jo, jenom tak, no. To, co udělám sám, by neudělali sami. A jednou místo drog budu dávat autogramy. Zatím srdce kriminál, tohle vážně není funny. Furt budu dělat trap, furt budu dělat money. To, co udělám sám, by neudělali sami. A jednou místo drog... Toto jsem si chtěl dotat. Byl to real místo, že jo?
A víš, podle čeho jsem to poznal? Protože já jsem si poprvé jsem si myslel, že je to udělaný postprodukce, ne? Vůbec. Ale víš co, když si všimneš? Já nevím, co to byl za fail, já jsem vystřelil třikrát, aha, ale to se dvakrát jenom, víš, jako jo. Aha. Podívej se na to. Jednou, aha, po druhé a když potřetí nic. No, a to bylo právě to, že já jsem si myslel nejdřív, poprvé jak jsem na to koukal, já říkám, bude střílet na ulici, není Magor, ne? Ale potom právě... Já nevím, tam se něco, já nevím. No právě tam asi nějak, nevím, co se tam řekl, nebo ne, nevím, co se tam stalo. Ale zvuk to jako udělalo, aha, ale neudělalo to, jo, prostě, no, prostě. Nebylo to vidět. Asi, ale podle čeho jsem to poznal, ty jak si vystřelil poprvé, teďka, když se podíváš, ne, tak jsou dva týpci, kteří nekoukají na kameru. Tenhle a tenhle. Uh-huh. A oni dva se leknou, koukají. Jo, to? Jo, a to bylo přesně poznat, protože ty, kteří koukali do kamery, tak byl to někdo z vás? Ne. Víš, ty, co koukali jako do kamery, tak ty se nelekli, protože to čekali. Vidíte, tam se zlekli. Ne, stále to zlekli. Takže a podle toho jsem to... Beďa. No, takže podle toho jsem to poznal, že to jako bylo real, no. Ty vole, to taky není, vole, asi úplně v pohodě, ne? Nebo jakože to tam nikdo nepřijel, vole, po 10 metrů tam máš policejní stanice. Takže, ale tak museli to vědět, to musí slyšet tohle, slyšet mega daleko, když někdo vystřelí, že jo? Oni projížděli a tam jsou kamery, všechno, oni to viděli, ale nevím, asi se třeba báli přijet. No a to tě napadlo prostě, to jsi měl připravený, nebo tě to napadlo na tom místě, měl jsi prostě u sebe ganu, jak se vystřelil? Cítil jsem to už pít, že chci střílet. Byl tam ještě pak nějaký vzkaz jako na konci, jak si takhle, jak si toto, jak si křičel do kamery, jako OK, nebylo to pro nikoho? No, to bylo spíš jakože, proč se v hype, OK, jakože konec, jak kdyby, ne, víš, okay. Pak si vlastně vydával to EPčko, že? Uh-huh. To hodím do popisku, hodím nomé EPčko na to, takže můžete si to poslechnout na Spotify nebo stáhnout. Yes, yes. Hele, máš ještě něco k tomuhle konkrétnímu tracku? Jestli jako jsem třeba na něco zapomněl nebo tak, víš něco? Nebo k tomu klipu, jestli jste tam měli, jestli se vám stalo něco víc, co crazy, jako u toho klipu, něco zajímavé. Pičo, když jsme točili, tak nastoupili policajti a prohledávali nám kufr, ne, nebo co? Mm-hmm. No. A my jsme to točili přímo všechno. No to jsem viděl, ty jsi mu ukazoval fakáče, že jo? Jo, jo. Ale takže vás zastavili poldové a prohledávali, a co jsem jakože hledali? Jo, nevím, bylo. Lékárničku hledali, já nevím. Takže lékárničku jsi měl v pohodě a pustil tě dál. Já nevím, bylo to v pohodě? Já jsem mi poslal to p***. Ne, oni mu dávali vyzat, ne, on nalízal pičo. Jo, já jsem si, já jim ještě natočený, já ti to video můžu dodat, vole. Jak jsem je setřel, oni všichni pičo, 4 policajti tam stáli v řadě, aha, a mlčeli a jenom mě poslouchali. Pak jeli do pičo, no. Tam na ně, já si to tady všechno točím, vydavatel lidem falešné testy, pičo, já to vidím. Kdo? Flex. Ale dobrý, už to je jakože na závěr. Dobrý, hele. Tohle bylo jakože všechno k tomu tracku, chtěl jsem právě probrat jako takhle ten track. Uhum. Takže super. A určitě se na Rika mrkněte, ať už na YouTube nebo na Spotify, streamovací platformy. Mě to mega baví, ty vole, a za chvíli, ty vole, tohle mega tě bude sledovat lidi. A třeba ten track Criminal Mood mně přijde ještě lepší. Ten je asi nejlepší z toho EPčka, no. No já jsem chtěl právě na to, ale ty jsi na to neměl klip, že jo, prostě na video. Hele super, takže no, díky, že jste koukali, sledujte Rika všude. A díky, že jsi přijel pozvání. Já taky, Brošku, dík. Až budeš mít nějaký další track, tak třeba uděláme na nějaký další track. Dobrá! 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 Dobrý, čus. Creepy Dogs, čus. Mizíme. Mizíme. Pojďte pořít cigarety. Pojďte pořít cigarety.